Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s dalším dílem z hry Kingdom Two Crowns. A já jsem teďka zjistil jednu nádhernou věc, že asi po 20 minutách natáčení jsem jaksi zapomněl stisknout tlačítko natáčet, nebo nahrávat. Takže... Takže jo, to je super, no. 20 minut. Hej, téměř celá epizoda. Co se stalo? No, stalo se to, já vám to povím, já vám to budu muset převyprávět. Stalo se to, že teda konečně natáčím novou epizodu, která je, jo, kdo to počítá ty dny na každém ostrově zvlášť. Konečně natáčím novou epizodu, ve které můžu využít všechny vaše rady a typy, co jste psali při první epizodě, protože v momentě, kdy jsem vydával první díl Kingdom, tak už byly natočeny 4 díly, takže jste museli protrpět do teďka 4 díly, kde jsem bohužel nemohl tak nějak aplikovat vaše rady, bohužel, ale teď už to je možné a já se normálně vykašlu na ten tábor asi tam a já jsem úspěšně našetřil peníze. Tady je ten kůň lepší, myslím, že to si pamatuju. Našetřil úspěšně peníze a odpluli jsme zpátky na první ostrov ze třetího teda. Bohužel jsem si nějak neuvědomil, že jsem mohl ještě před cestou zničit nějaký portál aspoň, ale což. Takže se nedá nic dělat. Vrátili jsme se na první ostrov. První ostrov byl trošku zdecimovaný, zničený hradby. Ne všechny, ale polovina, myslím, že hradby byla tak nějak zničená. Tak jsme to opravili, upgradeovali, protože ty vlny tady začínají být už takový jako horší. A ty druhý dřevěný zdi už mi začínají prolamovat, takže jsem to musel upgradeovat na kamenný, jenže tím pádem jsem přišel o všechny peníze. A vzhledem k tomu, že tady není kde co lovit, pač tady si, když budu lovit, zbourám ten tábor, což se mi nechce, ale asi budu muset, tak hold, nemám peníze. A jediný zdroj peněz je tenhle ten Yoda. Děkuju. Ty vole, to jsem nechtěl. Ty debžo, nejeden zakrslej kovářskej. Tak. A... pojďme zaplatit tomuhle, ten půjde sem, tady bude stát, jasně, tak. Pojďme si zaplatit těmhle dvěma, ještě, posledním. A pojďme to pokácet, protože hold se nedá nic dělat. Jako jediný způsob ještě je, že můžu lovit tyhle joudy. Ale to není tak zase úžasný a je to manuální. Nemůžu je tady. Není to automatizovaný, tak. Nejsou to jatka. Tak máme 3. Některý už by měli být zraněný asi, takže bychom je mohli sejmout. Oh, tenhle ten strom to nezboural, tenhle to zbourá asi, co? Až se dá dělat, hele, já to upřímně tady jako chci, ale potřebuji vytvořit lovna. Hoši, máte počkat, až přijedou, no, výborně. Až za hradby. Pojďte postavit tohle rychle ještě. Ne, ono je noc! No! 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 Zrušte to! Niu! To nejde zrušit. Ty fogo! Tak to bylo tak, OK. Ale ty vlny nejsou tak hrozný ještě. Dobrá. Hele, farmáře, můžu udělat dalšího farmáře? Můžu, ale já chci hlavně upgradeovat. Jo, to jsem upgradeoval vlastně. Tu věž na to prdím teďka. Jo, docela mi zlobí ten double click na to sprintování. Tohle nevím, k čemu je mimochodem. Tohle nemám šajně, k čemu je. Ale už jste mi to asi psali v nějaký předchozí epizodě. Tam jsem se na to taky ptal. Ale vzhledem k tomu, že ještě nejsou vydaný v momentě, kdy natáčím tuhle, tak nevím. Zabili mě? Je to tak?
Potkám je tady někde? Já potřebuji 3 drahokamy, já mám 1. Tady 3 drahokamy nikdy nezískám, mimochodem. Takže jako technicky za to bylo zbytečný sem jet. Možná. Možná. Možná, možná. Tady je jenom ten velký pak portál. Ale na ten potřebuju bombu, že jo? Co jste říkali? Jo, to je tady tohle, co to je? To zničím? Na ten potřebuju bombu, na ten velký portál a tu bombu myslím, že získám přes nějakýho paňáka, ne? Který ho někde koupím za drahokamy. No, je to taková sranda. Takže to budu muset, to je určitě až na dalších ostrovech. Tyjo, chci koupit tyhle dva paňáky. Ale jako proč ne, když jsme tady už, tam ten tábor jsme si zničili, mám poslední 4 mince. Já jsem tak chudej, to není hezký. A myslím, že by to zabilo všechny farmáře. Ten útok. Pač oni jestli zůstávají doma. A oni... Co já si pamatuju, tak dřív ty farmy, když měli baráček, tak zůstávali v tom baráčku, protože ten baráček byl otevřený, takže do toho vlezly ty potvory. Hele, tady je farmář, OK. Jeden. Jo, to není hezký zvuk. Zapte je. To jsou nemehla. Ty vole, aspoň něco. Pojďte zpátky, joudové. Jako v tom případě já se budu muset posunout. Hodně posunout, ale. Sem ne, to je furt málo. Sem se budu muset posunout. Tady budu muset postavit zeď. Já měl 2 farmáře, ale. Proč je tady jenom jeden? Nebo měl jsem 2 vůbec? Já jsem si nevšiml, nikdy on tak nějak odhalí ten kabát, nebo otevře ten kabát. To je dobrý. Ale nevím, odkud přijdou. Šmédi. Počkej, já se chci kouknout na tu farmu, jestli ten Jouda tam zůstává a nebude zpátky. On tam zůstává. To je výborný, takže oni ho sejmou. Onjo, co to je za zvuk? Co to je, co se děje? Onjo. Krvavý měsíc. Ale nic se nestalo, to je... Ve znamení určitě nějaký. Získáváme konečně nějaký peníze. No nic, já budu muset tohle, tenhle den vyupgradovat to. Hele, tady další farma. OK. Jako když vyupgraduju, když postavím tuhle farmu, tak budu muset zase dělat to. Tak budu muset zase dělat, tady byl útok nějaký, jsem ho prošvihl. Tak budu muset zase dělat zdi, aby tam mohli farmařit, protože než dojdou domů, to trvá. No nic, tady to přežilo, ale tady útok nebyl v téhle straně, tak tady budu muset postavit zeď, no, co se dá, jo? Jo, takhle ale. Blbec. Tak jo. A ten druhý farmář je jako kde? Follow. Dělám follow. OK. Stand here. Why should you stack their coffers? Jo, jakože to mám, že mám investovat. Ale já chci kupovat teďka ty joudo. No, dobrý, já to chápu. Ne, já to chápu. No, díky. Já to znám. Holy shit. Oh, oh, oh.
Je tam druhý farmář? Ne, není, jeden tam. Ne, dva tam jsou, dobrý, dva tam jsou. Ty vole, on to ještě nepostavil. Já potřebuju dalšího stavaře asi. Jako nepotřebuju dalšího stavaře. Je neblbý, že oni všichni letějí na jednu stranu, když tam stavím jednu věc. Prčic. A jakmile stavím zase na druhé straně další věc, tak všichni běžejí tam, i když tam nemusí být všichni. Stačí jeden. Stačí jeden. Zůstaňte na svých stranách, stavaři, blbí. Zůstaňte tam, ale nalezte nikam, kam nemáte lézt vůbec. No a tady to můžeme vykácet. No a tady vznikne lovná půda, tak výborně. Jeden problém bude, že tady jako návrat zpátky, když mi tohle probourají, tak návrat zpátky za další hradbu bude velmi dlouhý a to mi sejmou všechny. Protože oni jakmile přijdeme vozeť, tak se otočí a jdou pryč a oni jim točí dozad, že jo. Což je docela takový jako nemilý. Teď vznikne ještě lepší, ne to vznikne tohle. Já můžu ještě lepší kamenou postavit. Ulala, to je super. Má cenu tady stavět věž, si nejsem jistý. Pojďte, dejte mi ty mince, děkuju. Ještě vemte tohle, když jste tady. To vypadá jak nějaká důležitá věc, ale přitom je to nic, jenom dekorace. Tak, dobrá, to jste pokáceli, oni tady vznikne mezi tím nějaká lovná půda. Hele, peníze, oni už sklidili? Máte? No, máte, ale nějaký drobný. A i teoreticky bychom mohli našetřit nějaký peníze. Co, k čemu je tohle? Tady se nedá nic použít, žádný peníze, žádný drahokamy, nic. Ty jsi neměl jít náhodou pryč? Ještě asi ne. Čtyři lučišníky naverbujeme. Tady je útok. Výborně. To je všechno. Hele, vyupgradujeme to. Maximální zdivo. Nemůžeš mi to dát, když tam stojím. Ty mi to musíš dávat, když odcházím už. Tyhle, to je... Ten sprint je takovej... Ach. Ne. Vždycky to udělám moc rychle, nebo moc pomalu. Nebo už tady stojí vlastně jakože, aby mi dal peníze. Ale nejhorší je, že on stojí vedle bankéře, jak mi bude bankéř dávat peníze. Já nechci. Po bankéře peníze. Bankéři u ní vypadí, no, proto. Ne, on... Jaj, on jde zpátky teďka, já jsem ho zapomněl poslat asi minulý den. Kurňa, mlha jak... Mlha, že by si dala krájet. Tady to musíme opravovat, tady to musíme upgradeovat. Rozhodně tuhle zeď. Tak, hoši. Ty kráso, tady je úplně prázdno. Ale žádná lovná... Žádné lovné území se zde nevytvořilo. Třeba časem. Zkusíme nabrat nějaký jeleny, jestli tu jsou. Hele, tábor. Chceme vidláky? Proč ne? Lidi se vždycky hodí. Čím víc lidí, tím to bude lepší. Výhoda je, že v téhle hře nemusíte žádným způsobem jako obhospodařovávat ty svý lidi, nemusíte jim řekněme nosit, nebo dávat stravu, nebo takovýhle nějaký věci. To tady není, to je fajn. Hele, a ty stavaři tady děláte? Jo, mám málo stavařů na tyhle pokročilé věci. On tu přestal stavit a šel kácet ty stromy. To mělo prej větší prioritu. Jou, pole prasklo. To je krásný. Tohle bych možná mohl ještě upgradeovat na kamenný, kdyby náhodou něco, že jo? Protože přece jenom je to už poslední věž. Jo, počkej, ona se upgradeuje sama. Upgradeuje se sama, když upgradeuje to sídlo? A to stejně nemám teďka prachy, ale to je jedno. Kde je ten... Jo, já už jsem ho poslal vlastně. Vy máte... Prachy, no něco máte. Tak, příští den bychom mohli poslat na portál. Lidičky. Co? A je to možný.
ty bychom mohli začít řešit loď, abychom se posunuli na druhý ostrov, jakmile zničíme tady portál. Jestli tady je portál, zničíte... Ty vole, OK, oni už jdou. A ten jelen asi už dlouho psat nebude. Se obávám. On je rychlej naštěstí. Já jsem koukal na toho, co to je, na toho novýho mounta, na toho démonického nějakýho. Ten je strašně pomalej. Prej. Třetí ještě, co? Tak kašlu na tebe, jdeme. Dva. Když se napaseme. Já nevím, jestli můžeme ničit... Tu věž bych měl udělat větší. Jestli můžeme ničit... ten portál, co je na tom molu vlevo úplně, co jsme viděli. To si nejsem jistý, jestli půjde. Uvidíme, vyzkoušíme. Tady máme dost lidí. Ta levá strana je co? Levá strana by mohla být v pohodě, ne? Já tady nemám ale rytíře na téhle levé straně. Nebo mám jednoho, dva? Takže dva rytíři tam jsou? Asi jo. Tak je pošleme. Aha, jednoho! Joj! No! Fuck. Tak to nebude pěkný. Já jim půjdu pomoct. Že budu zmražovat, tak by to mohlo být v pohodě. Ale tady se vůbec nezačala... Tady vůbec neroste tráva. Hele, nestřídá se tady náhodou ještě nějak roční období, mimochodem. Není to taky jakože nějaká záležitost tady. Já bych mohl tu věž, která je tady, upgradeovat na tuhle, protože tady jsem spíš rozšířený. Na tu maximální a vytvořit tady pekárnu, že jo. Pekárna, co dělá? Pekárna jakože generuje peníze, myslím, že s tím, že láká lidi. Ne? Generuje peníze nebo jenom chleba, který láká lidi? Určitě chleba. Pekárna, že? To dává smysl. Ale jestli z toho jsou nějaký prachy taky. Pekařina není moc lukrativní, co si budeme povídat. No, co jsem tomu dal teda? Jelen je chcíplej. Kde je naše družina? Já jsem myslel, že tu mám dva rytíře, a tu je jenom jeden. Ňou. To dopadne velmi blbě. Budu se pak upgradeovat tu hlavní budovu. Zapte je, vy blbci! Zapte je! Jo, oni ty střelci na ně nestřílej. Oh, ten portál taky útočí. Já ho můžu ho léčit? Můžu ho léčit asi. Ne, na druhou stranu. Souboj, přijdu o všechno, mění. On jde dál, to je magor. Co to je za rambiče? Okej, tohle nezničíme nikdy.
s jedním lučišníkem, nebo jedna družina to nemá šanci zničit. Okej, okay, okej, okay, okej. Okay. To jsme prohráli. Asi zemřou, určitě. Asi. Ne, asi, ale určitě. Dobře, on nedělá žádnou... No, okej. Okay. On nedělá žádnou damage tomu portálu. Tady jeden lučišník. On se sotva trefuje. No nic, tak jdeme, no. To byla chyba. To byla chyba. Se rád dělat. Pojďte vy dva. Vy to asi nestihnete, ale... Možná jo. Uvidíme. Tady je problém, že já tady nenajdu žádný drahokamy. Takže tohle to neodemknu. Tohle ví, proto jsem se měl. Ten portál je dost tuhej teda vlevo, no. Tenhle na přístavu. Přístavní portál. Dělej sem, ať se ještě napapám. A musím naverbovat samý lučišníky, tyjo. Praskly nám pole, to je super. Lučišníky naverbovat, upgradeovat hlavní barák, tohle to si vzít, díky, hele, 4 lučišníky teda, 2, 3, 4, na to nemám prachy, ňou. Tady si vezmeme od nich nějaký prachy, té by mohly mít prachy tyhle joudové. 2, ještě potřebuji víc, 3, jo, hezký už, hezký. To by mohlo stačit. Tak tenhle díl je teda celý plný neúspěchů. Prvně zapomenu nahrávat. Jo, to víš, že to upgradeovalo ty zdi. A věže dokonce taky. Bankéři, ale já jsem nechtěl od tebe. Víš, že dobrý, víš, že to upgradeoval. Za zdi jsem tady nemusel upgradeovat. Tak já potřebuji ještě jednou to upgradeovat. Díky a musíme vzít další lučišníky. Se nedá nic dělat. Tady došli ty lidi naši. Já myslím, že budeme muset vzít mnohem víc lidí. Co je tohle? Co je tohle? To je jaký workshop. Jaká dílna. Pak vyzkoušíme. Kopijníci, výborně. To jsem nechtěl, ale švih a prásk. Tak, oni budou píchat do těch démonů. Podelně. Díky, hoši. A já se divím, že tady nevzniká teda ta úrodná, nebo ta lovná půda. Na slípky. Škoda. Jsem čekal, že bude. A ona ne. Farmáři mají neskutečný kvanta peněz, to je paráda. Co to dělá? Býval katapult. Býval katapult kdysi. V Kingdom. A nevím, jestli v New Lands, myslím, že. Asi v New Lands býval. Tohle upgradeujeme. Tak. Totálně upgradeujeme všechno. Já jsem to možná nemusel upgradeovat, jestli by to zvládl ten upgrade tohohle baráku. Jestli půjde upgradeovat tady vůbec barák. Tell me no. Teď mi řekni, že to nepůjde upgradeovat ten barák na max. A já budu muset jezdit na jiný ostrovy, abych tam verboval rytíře a vracet se sem, abych je používal na zničení těch portálů. Ne, to je blbost. To by přece neudělali takovou kravinu. Tady se něco vyrobilo a... Jo, katapult to je, OK. V pohodě, ta velká loď odolává a máme tam toho kopíníka, tak to je krásný. A katapult tady máme teďka. Tak to je dobrý. Farmáři, vy jste sklidili zase, super. Tak. Tohle je co, to nevím, to je nějaká svatyně. Svatý obrát, to jsme my, nejsme to my. Jsme možná my, ty bláho. Tak, věž se dodělává. Já jsem dlouho neviděl toho joudu malýho. Pekařskýho. Oh no.
No, mi neříkejte, že mi ho unesli. Oh. On se někde motal, kde neměl a oni ho chňapli a odnesli ho. Ne. Ne, ne. No jo, jo. A ty zrovna je mlha, já vidím úplný prd. Ty krása, protože tady nikde není. Oni při jednom z těch útoků se museli probourat, jak se probourali skrz ty kamenný zdi, tak... Nebo skrz ty dřevěný zdi, tak... Ach jo. Ok, tak další věc, že to neupgradeuje už. Aspoň dobrý vědět tohle. No, jako teď nemá smysl upgradeovat... Teď nemá smysl upgradeovat věž, že jo? Tu levou, protože já potřebuji toho pekaře, abych z tý pak lepší udělal tu pekárnu. Proč jste všichni lučišníci tady? Jděte taky doleva. Počkáme na další den, nebo zautočíme hnedka? Tak. Tak běž. Oh, 4 lidi mám ještě. 5 lidí. Od tebe jsem ale nechtěl prachy, kamaráde. Já ti nějaký nasypu. Dobrý, víc nechceš? Už jdeš domů, co? Oni jdou zase všichni doprava, ty lučišníci. To mi chcete říct, že vlevo je až moc lidí. To je jako opravdu, že vlevo je až moc lidí. Nebo co? No. Rozhodně budeme moct vypravit výpravu na příští den. No, tady mi to sežralo všechny lučišníky. Z lučišníků se stali zase kušníci do té družiny těch rytířů. No, jenže tady stejně není co lovit zase. Nevím, proč se tady netvoří to lovní území. Možná to už nejde takhle daleko třeba za, řekněme, nějakou třetí zeď nebo něco takového tam je. Možná. No dobrá, helejte se. To bude pro dnešek všechno. To je pro mě to až extra dlouhá epizoda, téměř dvojnásobná pro vás. Bohužel ne, ale se dá dělat. Hold, jsem blbec, který dlouho nenatáčel videa a občas zapomene zmáčknout tlačítko nahrávat. Takže jo, pro dnešek to bude všechno. My se uvidíme zase příště. Nice. Tady počkáme ještě na útok. Ten katapult je dobrý, já vím, že stál vždycky za prd. Sejmu toho hlavního joudu, to je super. My se uvidíme teda jako vždycky někdy příště. Jestli se vám video líbilo, dejte like nebo třeba komentář pod video. A jo, já se budu těšit zase na příště. Tak čau.